Karanténa, den 7. Tenhle víkend jsme měli mít turnaj a florbal mi úplně neskutečně chybí, takže s tím musíme něco udělat. Budeme prostě muset hold cvičit a hrát si doma. Tak vám ukážu dneska pár věcí, které mě baví, které se dají doma dělat. Některé z nich jsou šílené, některé z nich jsou super efektivní a prospěšné. A my se podíváme na věci, které jsou vhodné jak pro hráče, tak pro brankáře. Začneme doma. A pro ty z vás, kdo máte třeba zahradu nebo dvorek jako my, tak se potom podíváme i ven. Myslím, že nás to bude bavit. Pojďme na to! Už jenom boty a jdem. Jako vždycky mám v botách smell well. Ha. No ne, že by ty boty vonily jak z pohádky, ale na druhou stranu vůbec nesmrdí. Super věc. A ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat svému synovi za to, že mi půjčil svůj krásný dětský pokojík a můžeme tady spolu zacvičit. Díky. A my se dneska společně podíváme na několik cviků, které můžete doma dělat ať jako brankář, nebo jako hráč a trošku se tím zabavit, ať nějaká zábava a legrace. A zároveň mě napadlo, že když už tady máme tyhle dvě masky od Wallu s tím vizorem, tady s tím plexisklem a tady tuhle superovou, klasickou, tak bychom mohli udělat tu věc, že aspoň budu cvičit s nima na hlavě, ať aspoň zjistím, jak na té hlavě drží, takový mini lehký náhled, není to samozřejmě úplně test, ale aspoň trošku na ně mrknem, tak pojďme cvičit. Klasicky, co bychom měli udělat na začátek, je se trošku rozehřát, takže bychom se měli hýbat, měli bychom zahřát svaly a trošku se potom protáhnout. Pro brankáře je to úplně jasné, my si dáme nějakou sadu přesunu, klidně třeba v tabatě, a pro hráče tak něco vymyslíme, co se dá doma pěkně dělat, abyste se rozhavili. Pro brankáře si dáme tabatu a pro hráče potom ostatně taky. Budeme to dělat tak, že dáme 30 vteřin cvik a 30 vteřin pauza, nepotřebujeme se utavit na začátek, spíš se chceme trošku rozehřát a budeme dát klasické přesuny a přesuny slidem. Teď! To bychom měli, 30 vteřin pauza a pojedeme klasické přesuny. Těchto sérií se na začátek můžete dát klidně 2, 3, 4, 5, 8. Je to na vás. Cílem není se utavit, cílem je se zahřát, trošku se zapotit. Pro hráče si dáme něco s florbalkou a s míčkem. Je to úplně jednoduchý, je to v podstatě jakoby přešlapování na místě, ale takový to rychlý na špičkách. A u toho pohyb do strany. Uděláme to zase tabatou. 30 vteřin cvičíš, 30 vteřin pauza. Chápu, že v těch brankářských kalhotách to vypadá blbě, ale nechce se mi pro každý cvičení furt převlíkat, tak myslím, že v pohodě. Nejde tam úplně o tu práci s tou florbalkou, jde tam o to, aby to byl trošku zábavný prvek v rámci toho cvičení. Cítíš, slyšíš, jak jsem udýchanej, takže není to tak jednoduchý, jak to vypadá, však si to zkus. Alternativy k tomuhle cvičení, už takové řekněme i silovější, jsou když třeba skáčeš na jedné noze. Nejdříve ideálně je tu tabatu třeba jenom na levé půl minuty, pauza a potom třeba jenom na pravé. Já jsem to rovnou ukázal na obou, ať je jasný, jak jsem to myslel. Teďka následuje protažení, tak to známe všichni z mých dalších videí. A ať už to, jak se protahují profíci, to máme na tomhle kanálu s Honzou Šebestou, anebo hrozvíčka pro brankáře, to je tam se mnou. Takže to v podstatě udělejte, dejte si klidně teďka pauzu, pak budeme pokračovat. Pro cvičku máme za sebou, už jsme rozehřátí, tak pojďme začít cvičit. Teďka uděláme nějaké cviky, které jsou vhodné, jak pro brankáře, tak pro hráče. Samozřejmě pro brankáře je tam ta možnost kleknout si a udělat nějaký pohyb na kolenou, která pro hráče není. Tak pro hráče vždycky ukážeme tu nějakou další alternativu, co se dá udělat. Pojďme! Tohle je taková obdoba angličáku, akorát je to v podstatě spíš práce jenom na nohy, nejsou tam zapojené ruce. Hráči si samozřejmě můžou dát klasické angličáky, je to taková klasika pro brankáře, jsme se spíš zaměřili na práci nohou, takže opakujte po mně, velice jednoduché a hodně účinné. Neposednej balónek známe všichni moc dobře z tohoto kanálu, už jsem ho ukazoval spoustukrát, je to jedna z mých nejoblíbenějších pomůcek pro brankáře,
a i pro hráče. Hned si ukážeme jak. A pro brankáře jednoduché cvičení na postřeh. A k tomuto cvičení už si vezmeme masku, to vyzkoušíme. Začínáme V5F od the wall. Úplně parádně drží na hlavě, moc se mi to líbí. Pokud si to cvičení chceš trošku stížit, tak ten balonek jde do rotace. Kdy udej nějakou rotaci, on někam skočí, ty nevíš kam, a je to těžší na reakci. Tak vidíš, že to je docela slušná zábava, dá se to dělat spoustu minut. A pokud chceš, tak si to samozřejmě můžeš udělat i jako tabatu. Takže si dáš třeba minutku cvičení, půl minutky pauza. Je to na tobě. Neposedný míček pro hráče. Velice vtipná záležitost. Může to vypadat nějak takhle. Neboj se, florbalku si tím určitě nezlomíš. Nestřílíš tím, jenom manipuluješ. A zároveň je to zajímavý v tom, že ten míček neposednej je mnohem těžší, takže je mnohem těžší na zpracování a samozřejmě se odráží furt někam do háje. No ale zároveň to můžeš dělat velice podobně jako brankáři. Sleduj. Jde tam o to, že ten míček hodíš do vzduchu florbalkou, necháš ho dopadnout a odrazit se a až po odrazu se ho snažíš zpracovat. Protože samozřejmě, když to padá na zem, tak to zpracuješ snadno v tom odrazu. Ale nech to odrazit a až potom se snaž to zpracovat. V tom je ten vtip. Ono se to, kamaráde, nezdá, ale hodně se přitom člověk nadře. Fakt jsem spocený. Vůbec to není lehký, je to hodně na koncentraci, hodně na jemnou práci s florbalkou, na ovládání. Cvičení na doma, kdy se člověk prostě nudí, tak super a zároveň to nedělá žádný hluk. Pak tady máme cvičení pro hráče i pro brankáře. Zase si ho dám s maskou, ať trošku otestuju, jak se v ní zahřeju, tady s tím plexisklem. To vypadá tak skvěle, se těším, až to na hřišti vyzkouším. Jednoduché cvičení pro hráče i pro brankáře na posílení celého těla, koordinace pohybu, soustředění. Úplně na všechno, přitom je to super jednoduchá věc, sleduj. Jsi zapřený normálně na třech bodech, to znamená dvě nohy, jedna ruka. Jednou rukou vyhodíš míček, pak ruce musíš vystřídat a druhou rukou ho chytit. A samozřejmě tou, kterou si míček vyhazoval, se musíš podepřít. Super jednoduchá věc, přitom pořádně dostane zabrat celé tvoje tělo a krásně posíluješ břicho, ruce, nohy. Klidně můžeš dát jako tabatu nebo jenom tak, oboje bude fungovat výborně. A ta maska drží na hlavě úplně je to paráda. Jako další si dáme žonglování, protože kdy jindy se naučit žonglovat, než teď, když jsi doma a máš na to prostě spoustu času, že? Velice jednoduchá úvaha. Takže dáme si žonglování nejdřív se dvěma a potom se třema. Je to jednoduchý, věřím, že to můžete zvládnout, když to budete každý den trénovat 50 minut, tak to zmáknete. Nebudu vysvětlovat, jak se žongluje v tomhle videu, protože na tomhle kanálu máme jiné video, kde vysvětluju, jak žonglovat. A to video se jmenuje Soustřeď se. Takže najdi si na tomhle kanálu video Soustřeď se a tam přesně vysvětluju žonglování a další postřehová cvičení. Jako třeba tohle. Super věc na koncentraci, na motoriku, na práci se svým tělem, na koncentraci svojí mysli a těla do jedné linie, do jedné roviny. Zase v tom videu Soustřeď se všechno tohle vysvětluju, tak na to mrkněte. A já si myslím, že z domu už nám to stačilo a půjdeme se podívat ven. Jo, oblíknu se a jdeme na to. Pojďte. Už se chystám ven a zjistil jsem, že nemůžu najít svoji oblíbenou čepici Salming. Nemůžu ji ani za boha najít, vůbec netuším, kde je. Tak si musím vzít tady tuhle svoji starou obzdočku. Takže dneska vypadám jak vánoční stromeček. Růžová, žlutá, zelená. Aspoň mě na tom videu bude v té krajině vidět. Řekl jsem krajině, ale samozřejmě jsem myslel v izolované zahradě v blízkosti našeho domu. I přesto, že jsem jenom na zahradě, tak jsem samozřejmě opatřen rouškou, což je v podstatě nákrčník z nanovlákna, který nepropustí prakticky nic. Takže bezpečnost především. A teď pojďme něco dělat. Pokud máte zahradu nebo dvorek nebo obří zahradu, jako máme my, tak samozřejmě můžete běhat, takže běhat se dá, to je úplně jasný, aspoň třeba tam zpátky dát si pár rovinek, pár sprintíků.
pojďme dělat něco i trošku zábavného, ať je to nějaká akce. Tak florbalka, míček, jasná věc. Hajka, co tak jako na zahradě se dá dělat, že? No tak taková ta klasika. Když to jde, tak si samozřejmě i trošku zastřílet. No a taky to chce samozřejmě něco pro brankáře, že jo? Tak na zahradě se dají třeba trénovat i výhozy. Tady k tomuhle účelu stačí najít si nějakou krabici, najít si nějaký sud, najít si cokoliv a prostě se snažit do něho z libovolných různých vzdáleností trefit napřímo. Samozřejmě odrazem od křivé země úplně ne, ale když to hodíte napřímo, budete se chtít trefit, tak trénujete krásně přesnost, trénujete to, jakým způsobem zvolit správně vzdálenost, úhel, hodu, sílu a všechno. Pokud můžete ven, tak jako já, máte nějakou zahradu, zahrádku, dvorek nebo něco, tak si můžete zahrát něco jako floorball golf. Pravidla floorball golfu jsou jednoduchá, ideální, když jste třeba dva, třeba sourozenci, tak je to o to zábavnější, to je challenge. Pokud je člověk sám, tak prostě si musí poradit sám. Ale smyslem floorball golfu je vybrat si nějaký terč a snažit se na co nejméně úderů se do něj trefit. No jakmile k němu dojdete, tak si vybrat zase nějaký jiný terč. No však vám to všechno ukážu. Teďka to možná nevidíte úplně dobře, ale tam v dálce, jak je moje žena s kočárkem, tak je taková hromada dřeva a za tou hromadou dřeva je takovej starý sud. Tak já tady odsud, což je asi tak 100 metrů, dejme tomu, se budu snažit trefit do toho sudu na co nejmín šťouchu a musím překonat celou tu dráhu, to je jasný, a zároveň potom musím nějakým způsobem chytře překonat tu barikádu toho dřeva. Tak schválně, na kolik úderů to dám? Teďka totiž samozřejmě přichází ten level, kdy musím zvládnout odpálit ten míček nějak zajímavě z trávy, což nejde normálně třeba golfem, protože se do toho nedá opřít, takže to musím dát takovým nějakým zvedáčkem. No, uvidíme. Zatím na dva údery a už jsem docela dost blízko té hromady, takže teďka se budu snažit překonat tu hromadu, pokud to nějak půjde, samozřejmě ideálně do ní nezaplést ten míček. A no, teď jsem zachyboval, protože ten míček stál na takovým měkkým drnu, já jsem se o to chtěl trošku opřít a ten drn mi uhnul a ten míček skoro neodletěl, takže no, tak to jsou minusové body samozřejmě, Charlie, takhle to asi nepůjde vyhrát, ale a samozřejmě do toho začalo foukat. Tak tohle je těžké game over, protože jsem samozřejmě trefil přesně tu hromadu. Mi to teď tečovalo strom a vypadá to takhle. Odtud nebude úplně jednoduchý se dostat. Už přišli i diváci. A vzhledem k tomu, jak viděli tu kvalitu té hry, tak zase odchází. Jako půl metru vedle není špatný, ale furt je to vedle, takže teď už to snad trefím, ne? Tak teď už jsem to konečně trefil, ale těch failů na konci před tím finálním hopem do té jamky, no tak to byla katastrofa. Nevadí, dáme si další challenge. A já přemýšlím, jakou, kam to došprtáme. My tady máme zaparkovanou takovou frézku, takový vozík na vožení dřeva a hlíny a všeho možného. Je odsud tak 60 metrů a je schovaný za špalkama, který jsem před pár dnama sekal. Takže to bude zase docela dobrá challenge, tak pojďme zkusit. Zkusil jsem do toho jít ranou a netrefit do toho jako zemi, což není úplně pro florbalistu lehký, protože automaticky chcem opřít tu florbalku o zem, ať to vypruží. Ale docela to vyšlo, prostřelil jsem se přes tu hromadu toho chrabaští a jdeme dál. Tak to vám musím ukázat, co se mi povedlo. To nevím, jestli na tom záběru úplně vyniklo, jo. Já jsem to hodil skrz tady ten strom mezi větvema. Tady takhle to proletělo. A dopadlo to dohromady, když to je to, co vidíte,
dohromady toho kamení za mnou, takže míček se aktuálně nachází zde. Super, že? To se mi povedlo mnohem lépe, než jsem čekal. A už se dostáváme do finální fáze. Když to teďka dám, tak to máme na 4. A to by bylo hodně, hodně dobrý číslo. Znávám, že trefit tu fresku z této vzdálenosti nebylo tak těžké, jako trefit ten sud. To jako samozřejmě ne, to bych jako vůbec si nedovolil tvrdit nahlas. Ale na 4 pokusy, na 60 metrů, florbalový míček, florbalka, slušný výkon. No a takhle se dá vyřádit na zahradě a do nekonečna se může dávat nový terče, nový cíle. Pokud jdete ve dvou, tak samozřejmě každý máte svůj míček, si ho nějak poznačte, nebo abyste je poznali, nehrajete potom s míčkama navzájem. A můžete si užít úplně skvělou zábavu, skvělou srandu, být spolu, být na čerstvém vzduchu. Samozřejmě ideálně s rouškou, aby to tak bylo v pořádku, ne na ulici, jenom na svém vlastním pozemku. My máme výhodu, že vedle nás dům je úplně prázdný, tam je prázdná zahrada a z druhé strany jsou nějaké stavby a zahrada až tam úplně vzadu. Takže my jsme tady úplně oddělení od všech, my tady jsme takový ostrov, takže my se můžeme pohybovat po venku a je to v pohodě. Samozřejmě se po venku pohybujeme jenom, když se cítíme dobře, nám fajn. Zrovna dneska není úplně ideální počasí, začíná tady dokonce sněžit. Musíme být inovativní, aby jsme si ten náš florbal užili, aby jsme se furt někam posouvali, zlepšovali, aby jsme nějak rostli jako hráči. Chápu, že ten florbal golf není zrovna jako užitečný a můžete si říct, že to je blbost, to mi v ničem nepomůže. Máš pravdu, v ničem to nepomůže, ale aspoň jsi v pohybu, máš nějakou zábavu, je to legrace, aspoň něco. A to cvičení, které jsme ukazovali na začátku, tak můžeš makat doma a to samozřejmě je velmi účinné a velmi smysluplné. A jak trávíte svůj čas v karanténě vy, spojený s florbalem? Hoďte určitě do komentáře svoje nápady, návrhy, aktivity, co děláte, abyste třeba i ostatní, řekněme, motivovali, ukázali jim způsob, jak se zabavit florbalem, i přesto, že musíme trávit ten čas doma. Jsem zvědavý na vaše komentáře, co děláte, zajímá mě, co se vám v tomto videu líbilo, jestli už jste taky někdy zkoušeli florbal golf. To mě zajímá. Na tomhle kanálu je už skoro 200 florbalových videí, nebo možná přes 200. Takže je určitě na co se dívat a čerpat znalosti, třeba z florbalových hvězd od těch nejlepších hráčů ze Superligy, nebo se podívat na něco zábavného, a nebo se třeba podívat na něco vyloženě pro hráče, pro brankáře. Na tomhle kanálu je toho obrovská spousta, takže zalistujte i v těch starších videích, najdete určitě spoustu zajímavých témat. No a zatím lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál, klikněte i na zvoneček, ať víte, kdy vyšlo nové video, protože teďka vychází tak nějak nepravidelně, než se nám ta doba trošku ustálí, a těším se, že se zase brzo uvidíme u dalšího videa. Takže zatím se mějte.